České pošty, tak to musíš mít e-mailovou adresu a internet, jinak, jinak ti to nedají. Dáme mu křičej, já přitám mu křičej, aby to... Ještě jednoho! Oni prohrávají, tak už je to všem mělo se to jinak. To je nějakou všechno. Cizár světe! Ne, ne, ne! Souvej! Pasáru! Ej, Romane!
Ještě udělají 10. Ještě udělají 10. To je jaké uvěření.